snadně někdo sleze, ne? Ta Prima není zase až tak daleko. Co tamhle to bílý auto? Haló, haló, paní, nebo pane, nebo co tam sedí, haló? Tak dále okolo. Viděl, když koupil táty a půjde tu. Co? Tadyhle ostrůvku je červená taška, to má to mít plošči. Asi si už to není potřeba. Nemá to mít plošku. Tady je ostrůvku všelý taška. Mu tři pusu. Ale tak jak to s nima vypadá? Už se někdo blíží? Nevím, někdo nevolal.